No vidíte, já nechám tady sovu samotnou a zrovna jí musí najít tento Kentrosaurus. Ahoj, tady je Gravifoton, vítám vás u další epizody z Ark Extinction. Je to už hodně dlouho, kdy jsem zveřejnil video právě z téhleté mapy Extinction, která jinak patří mezi mé oblíbené. A to z toho důvodu, že jsem měl technické problémy. Já jsem si pořídil nový monitor. Monitor s větším rozlišením QHD, tedy 2560x1440 bodů. A to už začalo klást na moji grafickou kartu, což je GeForce GTX 1080, poměrně velké nároky. A já jsem musel prostě malinko snížit kvalitu toho zobrazení tady v nastavení hry. A potom, co jsem to udělal, se mi stalo, že tady všude byla tma. Tady bylo šero, mnohem, řekl bych, větší šero, než které je třeba tady. I když možná, že to bylo podobné. Zkrátka, moje krásně nasvícená základna, jejíž pozici jsem vybíral právě proto, abych tady měl spoustu světla a nemusel jsem používat umělé osvětlení, tak tonula ve tmě a nejenom to. Když jsem se pohyboval někde na zvířeti, tak v podstatě se přede mnou objevovaly, mizely stíny, jako kdyby najednou tady celé to nasvícení zhaslo. A pak se to zase rozsvítilo, prostě poblikávalo to a jak uznáte, to by asi nebylo příjemné podívání. Nicméně mě to nebránilo v tom, abych alespoň během události, která právě teď běží, což je Winter Wonderland 5, jsem nevzal svého managarmra a nezačal tady sbírat ty schozy od Raptora Klause. Většinou se to totiž odehrávalo na právě místech, které jsou nasvícené, které nejsou v takovémto členitém prostředí a tam mi to až tak moc nevadilo. A pokud by vás tedy zajímalo, co bylo tou příčinou mého problému, tak bylo to nastavení General Shadows. Jakákoliv jiná hodnota než Epic způsobovala právě ty problémy, které jsem vám popsal. Identifikovat, že to zrovna tohle nastavení bylo poměrně obtížné, protože když teď ve hře to změníte na nějakou hodnotu, tak ono se to neprojeví. Projeví se to až po novém startu celé hry. A jak uznáte, tak tímto způsobem to zjistit, identifikovat je poměrně časově náročné. Takže to se mi povedlo až teď. Ale dost bylo o mých problémech a pojďme se teď podívat, co se mi tedy mimo kameru za pomocí mých managarmů podařilo nazbírat, co všechno jsem našel v těch dárcích od Raptora Klause. Ukryl jsem to do svého gazbega Muad'Diba a jak vidíte, tak tady mám poměrně velké zásoby jak jmelí, tak uhlí, ale nejsem si zcela jistý, jestli se mi vyplatí, jestli mám na to vůbec chuť se pokoušet krmit nějakého gacha Klause, protože ty položky, které z toho získáte, jsou poměrně slabé. Alespoň oproti tomu, co můžete získat přímo v dárcích od Raptora Klause. Ale další suroviny, například polymér, tady element shard, dobře, toho je málo, spark powder, elektronika, i když nezískal jsem elektroniku spíš z těch zvířat, která jsem zabil po cestě, to už si nejsem jistý. Tak to stálo docela za to. Samozřejmě mám tady velké množství chibis, určitě, nemalé množství kryopodů a získal jsem taky blueprinty a samozřejmě různé oblečení a zbraně. A podle toho, jak se to tady krásně modrá, tak vidíte, že jsou to položky opravdu vysoké kvality Ascendant. Ale ty, které vám tady ukazuju, jsou v podstatě slabší než to, co jsem měl. A v podstatě já to ani asi nedokážu využít.
A tak mě napadlo, možná, že nastal čas, abych svoji základnu posílil o další zařízení, a tím je Industrial Grinder, tedy průmyslová drtička. V tomto zařízení můžete právě věci, které jsem vám tady ukazoval, rozdrtit a získat z nich nějaké základní suroviny, jako je kov, jako je kámen, dřevo, třísky, vlákna, zkrátka všechno možné. A já jsem už si tady začal připravovat ve fabrikátoru vše, co bych asi na to potřeboval. Ale jedna ingredience mi tady ještě chybí. Kromě tedy kovových ingotů, tmelící pasty, krystalů a oleje je potřeba ještě polymer. A říkáte si, vždyť jsem tady ukazoval, že vlastně jsem získal nějaký polymer. A samozřejmě já nějaký polymer mám, ale polymer zrovna na Extinction je velmi vzácná surovina. A já si říkám, že mnohem lepší by bylo použít na to polymer organický, alespoň co všechno by se tady do toho vešlo. A případně bych to mohl doplnit i tím polymerem obyčejným, který se tady nekazí. A jak teď získat polymer? No, já tady mám jednu možnost, jak na to. A tím je tady můj Asterix Gacha. Gacha, který je schopný produkovat právě organický polymer. A já ho mám samozřejmě nastaveného na to, aby takovýto polymer vyráběl. Za normálních okolností bych asi neváhal a začal tady svého gaču Asterixe krmit těmito válečnými mapami. Nějaký zbytek jsem tady už měl vyrobený, 53 kousků, a prostě sbíral bych, co by mi tady uvolnil. Protože podle mých testů právě ty War Maps opravdu dávají docela hodně vysoce kvalitních krystalů. Ale mí drazí kolegové, členové tohoto kanálu, Radim Kocur a Raziel, mě navedli na možná lepší, uvidíme, způsob, jak krmit gaču a získávat kvalitní položky, a to za pomoci Plant Species Y. Tak já jim za to děkuju a já si celou tuhletu záležitost hodlám teď otestovat. Ale nejprve budu muset získat ty Plant Species Y semena, abych mohl pěstovat tyhle ty rostliny. A říkám si, že bych asi měl sebou vzít na takový sběr například mamuta. Takže půjde se mnou Vinnetou. Ano. A pak pro jistotu vlastně můžu vzít tady jeden z těch kryopodů. Bych mohl vzít ještě jednoho z mých megatérií, takový Petr Majer 2, ten by asi stál za to. Ten má pořádnou ránu, tak. Uvidíme, kdo z nich bude lepší, nebo kterého z nich použiju. A podle toho, co jsem se tedy dočetl, tak Plant Species Y, tedy Y, lze získat v pouštním domu, a právě tam tedy zamíříme. Jídlo mám, všechno mám, a říkám si, že možná bych mohl vzít pro změnu jednu ze svých sov. A tahle má kolik? 900, nosnost 5000, 5000. To vypadá, že by mohlo stát za to. A něco mi říká, že pokud bych někde měl začít hledat, tak zřejmě tady dole. Tak pojďme se podívat, jestli tady něco zajímavého nenajdem. A samozřejmě teď moje oko pohlédlo tady na tyto fialové rostlinky a připadá mi, že by to mohlo být ono. Že by to možná mohlo být ono. Tak pojďme, vypadá to, že je tady bezpečno, pojďme uvolnit z kryopodu mé megatérium. Ano, tak pěkně se otoč a
uděláme pořádnou ránu. Ano. A vypadá to, že jsem tuhle tu část úplně vyčistil. A pokud jsem viděl dobře, tak jsem tady spatřil Plant Species Y Seed, ale získal jsem jenom 4, což není úplně tedy mnoho. A dobře, možná, že třeba takový mamut na to nakonec bude lepší, ale to asi budu muset počkat, než mi tady doběhne ten cooldown, který mám na nové uvolnění. A během té doby se tady můžu alespoň malinko porozhlédnout, jestli tady nejsou někde ještě ty rostlinky v okolí, a vypadá to, že ano. Tak než tedy budu mít volno, tak můžu pobíhat lehce kolem a těžit. Doufám, že tento Kentrosaurus nebude mít zájem, protože takové megatherium, to je považováno za opravdu velké zvíře, a dokud tady neslezu, tak by na mě řada potvůrek neměla vůbec útočit. A tady už se mi povedlo získat 15, takže mám celkem 19 Plant Species Y Seed a já myslím, že pro mé potřeby to asi nejspíš bude stačit. Takže to, co budu dělat následně, bude už jenom test, jestli na získávání těchto semen je lepší tedy moje megatherium anebo můj mamut. No vidíte, a nechám tady sovu samotnou a zrovna jí musí najít tento Kentrosaurus, kterému tedy to ale nebylo nic platné, on tam lehce uvíznul a přece jen, podívejte se, Peter Mayer 2 má 582% mail damage a dokáže se s něčím takovým docela snadno vypořádat. Takže jsem znovu na místě a vypadá to, že tedy se můžu pustit do uvolnění z kryopodu mého mamuta. A stále si pletu klávesu. Tak, mamut je tady, Winnetou je připraven k akci. Tak a schválně je. Já jsem zvyklý. O, on to nedokáže těžit, ale ne. To je nepříjemné. Chtěl jsem říct, že nejsem zvyklý na to, že... Uch, co to je? To je podezřelé. Já se podívám, jestli nemám zakázaný sběr. Behavior. Behavior ne. To je harvest settings. Disable ne. Mám všechno povolené. On nedokáže mamut těžit? Dokáže těžit pomocí tohoto útoku, ale já jsem chtěl samozřejmě použít Stomp Attack. A podívejte se, ono to nic nedělá. Mrzuté. Tak takhle. Dobře. Tak to vyzkoušíme tímto způsobem. A podíváme se, jestli... Já bych řekl, že je to plus minus srovnatelné. Co se týče seeds, tak získali jsme všechny druhy, a včetně tedy Plant Species Y Seed, ale nebylo to nijak závratné množství. A já myslím, že tím můžu asi tenhle ten test ukončit a můžeme se vrátit hezky na základnu, kde budeme ta semena sázet a necháme tedy ty rostlinky růst. Tak oba dva pomocníci jsou už v kryopodu a vzhledem k tomu, že mám celkem 75 těch semen, tak můžu určitě vyrazit zpátky. A tohleto krásné prostředí, které opravdu vypadá hezky, nechám za sebou a zamířím tedy zpátky na základnu, kde budu připravovat záhonky pro ta semena, ve kterých by pěkně rostly a začaly mi plodit to, co potřebuju.
A takové záhony je optimální umístit někam do skleníku. A když se podíváte, tak v podstatě jádro mé základny, tento prostor je jeden obří skleník. Takže teoreticky bych mohl to umístit kamkoliv a dosahoval bych skleníkového efektu, který tady posiluje, urychluje růst rostlin a jejich plození. Ovšem, já si chci tuhle tu část ponechat pro inkubaci, pro výchovu mláďat, zkrátka pro takové ty delikátní věci a chci to ponechat pokud možno co nejvíc otevřené. Takže moje rozhodnutí bylo, že záhony budou vlastně až tady za tou řadou těch ledniček a že využiju přirozený předěl, protože tady pod námi je taková vyšší hrana, která tady byla už od začátku a já jsem ji vlastně jenom obestavěl ještě svými základy. A tady, jak vidíte, všechny záhony jsou využité. Takže jsem si řekl, já to prostě rozšířím a posunu to o jednu základnu sem. Takže tady ještě něco přistavím. A já už jsem si připravil do inventáře, jak vidíte, tyhle ty základy, které teda základy zdi, které mohu právě umisťovat díky tomu, že už během stavby základny, já jsem pod tady povrch, ono to není vidět, umístil základy. A to mi dovoluje, ono to pro, vlastně to tady lehce je vidět v tomto hrbolu, a to mi dovoluje, abych tady stavil tyto zdi a tady mi to skončilo. Ajajaj, ovšem dobře, tak to snad nebude takový velký problém. A využiju tedy toho, že mám vypnuté ty kolize a umístím tady ještě jednu základnu, kterou jsem si dal na čtyřku. Ano, podívejte. Tak, takže tady je další základna a můžu to krásně obestavit. Mám tady i připravené schůdky. Pojď. Tak, takhle bych si to zhruba představoval a můžu už dávat tedy to, co bude podlahou, to, co bude nést tedy ty vlastní záhony. Tak, a první část máme hotovou. A teď budu rozebírat tady vlastně tu stěnu složenou ze skleněných dílů. A díky tomu, že mám povolené zdvihání struktur kdykoliv, nejenom 30 sekund po tom, co je položím, tak můžu postupně rozebrat tu zeď, která tady je, a postavit ji vlastně o ten kousek dál přímo za mými zády začít, což udělám tedy za chvilku. Potom, co jsem tedy rozebral celou tuhle zeď i vlastně tu kamennou část, která byla tady, tak můžu začít budovat zeď o jednu základnu posunutou. A řekl jsem si, že využiju i tady tento výklenek a i sem dám záhonek a tudíž všechno to bude začínat přímo tady. Snad s tím nebude žádný problém spojený. Doufám, že to půjde naprosto hladce a tady je to otázka. Původně dle mého architektonického návrhu, když jsem dělal tuhletu základnu, tak ty rohy ty byly z kamenných částí a ty výplně mezi nimi z těch průsvitných, skleněných. Nicméně, když o tom přemýšlím, já si myslím, vzhledem k tomu, že tohle je vlastně vnitřní prostředí základny, tak si můžu dát klidně tady na roh taky tuto část a v podstatě celý ten roh udělat následně ve skle. Myslím si, že to bude vypadat mnohem, mnohem líp. A když o tom přemýšlím, tak v podstatě i tady tato vnitřní zeď nebo vnitřní brána, vnitřní dveře už pozbyly svého významu a asi bych je mohl dát pryč úplně taky. Takže pojďme na to. Nejprve rozeberu věci, které jsou takto krásně
sebratelné a tady to bude asi trošičku náročnější. Uvidíme. O, tak zatím se daří. Zatím to docela jde a tohle půjde taky pryč. Když už žádný kámen, tak žádný kámen a teď jsem se netrefil. A tak co se dá dělat? Já si myslím, že si můžu lehkou ztrátu dovolit. Tak. A bude to mnohem, ale mnohem lepší. Ano, tady budou dveře. A teď je otázka, jestli vůbec tady mám dávat nějaký dveřní rám, který jsem si tady připravil, ale dost možná ho ani použít nemusím, protože můžu to krásně přichytit takto nahoru. Tak, projdu, projdu. Stačí to udělat velmi jednoduché. Nakonec jsem se rozhodnul, že tam přece jen dám dveře, dal jsem tedy dvojité double door, můžou zůstat takhle v pohodě otevřené po většinu času, ale kdybych náhodou měl tu potřebu, tak můžu celý tento prostor vnitřní uzavřít. Takže teď to je bezpečnější řešení a já si myslím, že to vypadá i docela pěkně. Tak. A teď, když už to mám hotové, tak bych se mohl pustit do umísťování těch záhonů. Tak. Přepneme si hezky do K-módu. Nahodíme záhonek. Jsem teď vycentrován pomocí tohoto velmi užitečného triku. Tak. A teď budu postupovat směrem dozadu. Můžu si dovolit i lehký překryv. Třeba se mi tak díky tomu tady vejde těch záhonů víc. Opět je to díky tomu, že mám vypnuté kolize. Ale zase to nepřeháním, aby to stálo za to, vypadalo to slušně. Tak. Jde to docela hladce, ani jsem nečekal žádný problém. Obletuje mě tady můj Chibi Argentavis, za kterého jsem velmi rád. Můj věrný společník teď v poslední době na této mapě. A teď se ukáže, a tak tady už se dál nedostanu. Dobře, může být. Takže kolik jsme tam toho vlastně dali? Myslím, že 10, protože jsem měl připraveno 12 těch záhonů. Mají tady mezi sebou pěkně mezeru, což mi tedy vůbec nevadí. A když se podíváte, tak je tady Greenhouse Effect 300. A to všude, a co tady? Dokonce i zde. Takže i v tom rohu je 300% skleníkový efekt, tak to se vůbec nezlobím. A osetí už nebude vůbec žádný problém, do každého ze záhonů dám po jednom semínku, které jsem tedy získal v pouštním domu. A jak vidíte v mém inventáři, tak jsem si vzal spoustu pelet, protože to velké množství sněžných sov, které jsem měl, mě zásobilo natolik, že není žádný problém, abych to zcela zaplnil, všechny pozice, které jsou k dispozici, tedy zaplnil Snow Owl pelety. A jak vidíte, stačí okamžik a už nám tady začíná něco rašit. O, krása, krása. Takže jde to jedna báseň. Trvalo celé 2 herní dny, než to tady takhle krásně vyrostlo a začalo plodit, což poznáte podle toho, že to tam píše v světle modrém řádku Crop Plant Species Wise Seed Fruitling. Takže takhle vypadá ta rostlina. Samozřejmě připomíná
plant species Z do určité míry i plant species X, které znám jak z Aberration, tak z Islandu, případně dalších map. Ale musím říct, že s tímto druhem ještě zkušenosti nemám. Takže když se podíváme, tak jednak už nám tady plodí i další semena a hlavně je tady plant species Y trap. Immobilize humans and small creatures. Takže má sloužit k tomu, abyste tedy nějaká menší stvoření s tím dokázali zdržet po nějakou dobu, prostě nebudou se moc hýbat. A to bych určitě chtěl vyzkoušet. Ale nejprve ještě jenom takhle obhlédnu, když je zhruba uprostřed základny záhonek, velký záhon tedy s plant species Y, tak ty listy, řekněme, že jsou to listy, tímto způsobem vyčnívají z plochy té základny. Asi mi to vadit nebude, ale kdybyste náhodou chtěli udělat něco designově hezkého, tak s tím počítejte. A vzhledem k tomu, že tedy zatím to množství vyprodukovaných plant species white trap není velké, tak si říkám, že bych teoreticky mohl aspoň vyzkoušet, jak to přesně funguje. Dám si to takhle do svého inventáře. Vezmu si nějakého letce, řekněme, že jednoho z Argentavisů. Tak. A na něčem bychom si to mohli vyzkoušet. Tady vidím tvora, který je ale dosti plachý. Tak, jak to funguje? Musím to mít v ruce. Nejde to umístit. Jak se s tím pracuje? Už to vidím. Ono to tady dost zapadá. Takže to není úplně vidět. Tak dáme to sem. Plant species white trap. A co s tím jde dělat? Já se k tomu přiblížím. Pickup. Můžu to zdvihnout. A máme tady zase dalšího Raptora Klauze, ale tomu teď nebudu věnovat pozornost. 99 ze 100. Že by to říkalo, kolik jich můžu v okolí nasázet? Dost možná. Myslel jsem tedy, že to budu moct používat tímhle způsobem. Možná, že ano, jenom to není dobře vidět. Tak to. Trojka. A kolik? Teď to pracuje. Pracuje. Stále drží tohoto malého Archeopteryxe samičku 15. Já bych řekl, že ta výdrž je dost dlouhá. No, tak to bylo docela dlouhé. A teď už tady chápu, k čemu to může sloužit. Dokážu si taky představit, že můžete kombinovat různé druhy plant species, tohle udělat v nějakém perimetru a dát potom třeba XK o něco dál, a aby mohli tedy nehybný terč bombardovat svými výplody. A teď jsem vyděsil Archeopteryxe znovu. Ale každopádně vyzkoušel jsem si, jak tady funguje tato past Plant Species Y Trap, se kterou v podstatě jsem se seznámil trochu blíž pouze v SOTF 2 a tam jsem nevěděl, jak přesně se to má použít.
Ovšem, vzhledem k tomu, že těch plant species white traps zatím nemám příliš mnoho, tak si budu muset počkat, než se mi produkce rozběhne naplno a než toho budu mít tedy dost, abych mohl experimentovat s krmením gačů a s testováním, jestli pro běžnou nebo speciální produkci je lepší využít právě tyhle ty rostliny, anebo postaru krmit je kamennými strukturami, po případě těmi válečnými mapami, jak jsem to dělal dosud. To bude ale až v příští epizodě. Já doufám, že se vám tato líbila. Pokud ano, dejte mi to vědět. Napište do diskuze, dejte mi like, přihlašte se k odběru tohoto kanálu, po případě staňte se členy. A já se budu těšit velice brzy. Na viděnou.